Zdravím všechny, já jsem Agi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme Let's Play Clashka na hlavním účtu. Jsou tu zase nějaký ty změny, nebylo videjko asi, mám pocit, přesně 14 dní, aspoň teda v té chvíli, kdy to točím já. No a jako vždycky, tak tradičně asi začneme novinkama. Trošku šišlám. Sakra. Tak, v minulém videjku jsem upgradeoval Mortary na sedmičku, tak v téhle chvíli už mám všechny čtyři. Na sedmičce, což je opravdu super, to už je opravdu síla. Pak jsem upgradenul jednu Giant Bombu na trojku, to jsem říkal, že v tom budu pokračovat, tak jsem taky v tom pokračoval. Tak mám všechny čtyři Giant Bomby na trojce, na maxu, v mým townhole. Pak jsem dal konečně všechny Skeleton Trapy na trojku, takže tam vlastně budou čtyři skelíci, což je super. Tady vidíte obě dvě. Bomby, tak ty na čtyřku, na pětku je dávat nějak opravdu nechci, protože dávat milion za to, abych upgradenul bombu na pětku, to se mi nějak jakože nechce. Volnýho buildera sice mám, ale tak už tady mám jeden kanon na 11 a ty teďka právě upgradeu. Stojí to teda 3 200 000, ale tak nějak se na to zase musím našetřit. Potom jsem upgradeoval teda Queenu a Kinga na sedmičku. Teď nemám absolutně žádný elixíry, nebo žádný elixíry, dark elixíry teda, protože upgradeuju, teda já hodně teďka dělám lava hundy do war, vždycky si něco jako jí nadonatuju, pak hodně hráčům teďka tady dávám v klanu a moc nešetřím dark elíky. No a ještě tady máme nějaký ty trupy, se kterými si dáme etek, tak než půjdeme etek, tak si tady naverbujeme ještě 4 hogy. 3. A tady takhle archery. Tak. Ještě jsem tady chtěl něco říct, ještě jsem upgradeoval. Jo, ještě tady jsem upgradeoval všechny airbomby konečně na trojku. Já je teda můžu ještě na čtyřku nebo na max, tak to snad ještě se mi povede dát, ještě na to šetřím. Pak mám teda nějaký loot tady z toho, 273 000 asi není úplný loot. Takže jak jsme se radovali z těch tří výher, tak už jsme zase třikrát prohráli, což je strašná ostuda. Ale jak vidíte, všude je to tak jakože docela o kousek, tady je to o dvě hvězdy, tady je to o tři hvězdy, tady je to o jednu hvězdu. To je strašný úplně, tak teďka jsme pustili novou war. Už to nebudou mít, už to nebude konečně tak těžký. Jedeme konečně ku proti nižšímu level klanu. Jedeme konečně proti klanu 2, to už jsme dlouho nejeli proti takhle nízkému klanu jako levelově. Mají tam hodně vysoký levely ze začátku, tak doufám, že mají zase strašnou nevýhodu toho, že nejsou klan level 5, takže si ty trupy nezvyšují o level. Takže doufám, že ty klankásly, co budou mít nadonatovaný, takže nebudou tak silně jako u nás, protože tak tady se dávají lava hundy 2 nebo 3, ve spod se dávají, já no to už vám vlastně neukážu po war. Někdy vám sem hodím screenshot toho, jak máme nadonatovanou war, třeba v příštím videjku. Aha, teď jsem si vlastně vzpomněl, že já jsem vám v minulém videjku slíbil, že bude v příštím videjku, nebo slíbil. Řekl jsem, že možná bude v příštím videjku tutoriál, jak teda si přepínat ty účty. Tak to už vám opravdu slibuju, že v příštím videjku už se na to vrhnu. Já jsem byl nějak ani ne línej, ale nějak mě to vůbec nenapadlo, že to mám natočit. Takže v dnešním videjku si ještě dám etek, určitě napíšeme ať pozdraví do videjka, ale myslím si, že tu nikdo nebude teďka, je tady docela, chcípl tady pes, jak se říká. Tady nikdo nedonatuje. No bylo nás 50, pořád 50 z 50, ani jsme nevěděli už koho brát a teďka jsme prohráli snad ty dvě war a už nás tady zase málo, no, což je škoda, což je velká škoda. Bylo nás tady opravdu hodně. Budeme muset zase udělat čistku, protože jak vidím, tak je tady dost neaktivních hráčů, ale tak proti tomuhle klanu jsme jeli. Ten nás dal právě. Tak se ještě podíváme na tyhle, na ten dvojkový klan. Dáme si ho tak, to takhle děláme vždycky, že si ten klan dáme do bookmarks, pak se ho jenom takhle rozklikneme a podíváme se jim třeba, jestli mají všichni ligy, jak jsou aktivní. Tady jsou dva účty. Odhaduju, že ty ve war nejsou, ne, to nejsou, to si pamatuju. No a ty jsou tady ale docela aktivní lidi, aspoň je to vidět teda na ligách, že je mají, ale ty donaty jsou vlastně hodně malinký, takže uvidíme jak to bude, mají opravdu jenom 5 vyhraných war, takže nemůžeme ani říkat, že jsou slabí, nemůžeme ani říkat, že jsou silný. Alex zdraví a Tomáš zdraví, přeji vám hezký video, tak jo, super, tak
takhle ještě nikdo nepozdravil. Sebereme si ten loot a nesebereme. A jak vidíte, tak teďka mám opravdu hrozně moc elixírů. 5,5 mega necelých. Tady mám teda ještě těch 200, skoro 300 tisíc a já si právě, že konečně chci dát ty peky na trojku, protože to už mě strašně štve jezdit go wipe s dvojkovýma pekama, což je hodně na prd. Jasně, už můžu dát barbary na šestku, nebo jsem tady mohl dát heal na max, nebo jsem tady mohl dát healera na max, ale opravdu si šetřím na ty peky, protože 6 mega našetřit mi trvalo dlouho. 300 gemů do toho opravdu nedám, 360, takže ještě když připočtu těch 200, máme kolem, kdyby jsem sečetl i ten Clan Castle, tak máme nějakých 205 milionů 700 tisíc. Takže pokud by se nám teďka, jak půjdu etek, pokud by se nám povedlo dát nějaký 300 tisícový loot, což by bylo opravdu fajn. Elixíry máme, dobrou armu docela taky máme, hrdiny máme, takže já si docela věřím, možná bychom dali nějaký 300 tisícový loot, což by bylo opravdu, opravdu super. Speednu to nějak, nebo... Jinak se určitě podívejte, teda připomínám, podívejte se na naši facebookovou stránku našeho klanu, budete ji mít opět v popisku. A tam teďka teda posledních pár dní jsem tam nic nepřidal, ale jinak jsou tam docela dobrý příspěvky, jak z klanu Voru a tak, tak teďka tam zrovna dneska, tam přidám pár dalších příspěvků. Dokonce se mi povedlo nafotit pár bugů, v tomhle videíku to asi teďka nedám, já nevím, jestli to nějak někde vyndám, najdu. Ale budete to mít teda na té facebookové stránce, tak se tam nezapomeňte podívat. Povedli se mi vyfotit bugy, které se mi ještě nikdy nestaly, takže docela zajímavý. A ještě jsem chtěl říct, že minulém videíku jsem vám říkal, abyste mi ještě napsali nějaký ty otázky na Ask. Připomínám, že jinde to neberu, musíte mi to napsat jedině na Ask, pokud chcete být ve videíku. Takže mi tam nezapomeňte napsat otázku, odkaz máte zase v popisku videjka a budu moc rád, když mi tam napíšete nějakou otázku, protože já už vlastně jenom čekám na otázky. Kdyby tam už teďka bylo, vymyslím si, takových 10-15 otázek, aby prostě bylo z čeho vybírat, tak už vlastně točím ask, ale ještě nemám na to otázky a sám si je psát fakt nechci, takže nezapomeňte napsat a můžete se buď podepsat, nebo se tam buď zaregistrovat a napsat mi otázku, hlavně ne pod anonymem a já vás můžu i pozdravit do videjka, takže na to nezapomeňte. Tak, dám ti archerky, 18 vteřin, 2 minuty, pro video všechno. Tak ono, já budu zase dlouho hledat, takže už půjdu co nejdřív. Výborně, takže budeme mít plný kemp. Budeme mít vlastně 30 hogů, já jsem až tak ani neplánoval, že pojedu hogiádu. Já jsem spíš jako, že si zničím třeba nějakou půlku basky a pak jenom vyžeru ty, ale jaký jsem si vůbec udělal spell? Aha, máme 3 healy a jeden rage. A tak to půjdu, nějakou tu hogiádu. Super, tak máme plný kempy a máme spely, tak jedem. 250 tisíc vejš musím najít loot, protože ještě mám nějaký teda nějaký mám bonus loot z té ligy. Bohužel jsem se teda zase propadl z masteru, už jsem to tam opravdu nezvládal, oni mě strašně dávali. Dělal jsem si na schvál i troll basky a nevycházeli mi prostě na ty town hall desítky s max troopama, to fakt nefungovalo. Takže ty mě vždycky vyžrali, hlavně teďka jak šetřím na toho peku, tak mi každým útokem brali 300 tisíc a na to opravdu jsem neměl. Tak jsem poklesl asi o 150 boharů, už je to tady lehčí, ale nic moc. 200 tisíc loot. To bude samozřejmě v těchto kolektorech, tak tam bude takových 50-100 tisíc a to je opravdu málo. To je málo i na mě. A já bych zase neměl co kecat, takže vy teďka uvidíte takový timelapse, kde budu hledat ty basky, takže zatím ahoj. Tak to byl fail jako prase, to mě strašně naštvalo, to jsem se opravdu teďka překlikl. Já jsem vám jakože chtěl jako poťukat, jakože storage dark elíková storage na maxu je někde mimo baseku a ono.
jsem se zase překlik. No minus 30 pohárků. Kdybych byl ještě, kdybych teďka šel právě do Masteru, tak to bych teďka měl takovej rage, že bych to video i vypnul normálně a vykašlal se na to. Ale tak naštěstí stejně, já asi brzo jsem si říkal, že půjdu do Goldu, protože už to tady fakt nezvládám. Tak ještě asi uvidíte timelapse a já si půjdu zkusit nějaký hráče revengeovat. Tak, tuhle bisku jsem tu nemohl nechat jen tak ležet, ono sice ten loot je strašně malinký, ale já už jsem si dlouho nedal 3 hvězdy a hlavně bych tady asi hledal další půl hodinu, takže toho bereme. Ty vogo. Je to teda tamhle sedmička, tady nebudu už dávat ani jeden heal, asi. Pokud teda nebude nějaká double giant bomba, tak to mi vlastně stejně zabije. Já jsem nevylákal castle. Biza. Ty vole. Tak to je vřití. Ty brďo. A já nemám ten poison spell. Ty vole. Tak takovýhle fail to... Ježiš, já ani nevezmu ten loot, ne. Ty vole. Tak tady tím to asi už sundám, ale... Ty brďo, já jsem čekal, že nepoužiju žádný trůpy. Tak to je teda hezký. Ale budu jezdit ty hogiády, to je opravdu dobrá arma na lootování a já už opravdu chci ty peky už. Aspoň před začátkem Clan Waru, protože já vlastně dám upgradeovat ty peky a nebudu mít elíky do Clan Waru, takže to bude hodně blbý. Vlastně nebudu mít, bude muset nadonatovat War někdo jiný, já ji doteďka donatoval jenom jako sám. Tyvo. Tak, opět mi došlo místo v úložišti, nebo no, místo v úložišti, takže, ale etek dopadl dobře. Ještě si ukážeme teda ten konec, jak to dopadlo. Tady teda vylí ten Clan Castle teďka. Pobil jsem ho. No ještě, že jsem měl prostě ty vizárdy, to by jinak bylo dost blbý. No a prostě příště lákat ten castle, já jsem úplně plný pako. A někde odsaď, už jste to neviděli, tak tady to bylo docela jasný. Jo, tu giant bombu jste ještě viděli a teďka už ne. Tak tady už vlastně nic nezbývalo, tady to bylo jasný. Takže docela dobrý attack, ještě jsem si vyzvedl teda nakonec ten clan castle. A zbývá jenom 100 tisíc, abych získal toho peku, tak počkat, tak to dáme ještě teď, no, teďka už ne. Já si udělám teda full archer, nebo ještě nějaký hogy a dám ještě etek a ještě dneska to dám, no. Ono fakt to chce etekovat, já jsem teďka poslední asi 3 dny nedal etek, já jsem prostě furt jenom, my jsme jezdili war teďka, na nic jiného nebyl čas. Hogu jsem dal hodně. No a ještě jsem vám neřekl, ještě mám novou bejsku, ale tak to není až tak podstatný. Já jsem si ji teda udělal sám,
Taky proto je nefunkční a vždycky mě dávají. No a já si myslím, že by to pro tohle videjko teda mohlo být všechno. Určitě mrkněte do popisku, protože tam máte tu facebookovou stránku a pak ještě můj ask. Takže mi nezapomeňte napsat otázku, je to jedinečná příležitost, kdy můžete být pozdravení právě vy do videjka a stačí jenom napsat otázku nebo rozkliknout odkaz a napsat mi otázku. To máte během 20 vteřin všechno hotový. Takže já si myslím, že pro vás to není žádný problém. A chcete být ve videjku, já vím, že chcete. Takže tohle by bylo pro tohle videjko všechno, pokud se vám líbilo, tak můžete hodit like, určitě napsat nějaký komentář. A já se na vás těším teda zase u další videjka, bude to 100% ten tutoriál. Mějte se krásně a čus!